Ventoun. Hele, jak to dneska vidíte, to Niku, Vašíku, Aničko, tu výšku, budete dobrý? Jo. Pojedeme k řece? Jo. Koukneme se na splav? Jo. A pojedeme daleko? Jo. A budete teda muset hodně šlapat? Jo. Jo? Jo. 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 Tak zdar? Zdar. Ne, zdar. Tak co, jaká tam je projížďka vzadu za hřištěm? To je dobrý. Anička to odpočítá? Já. Tak Anička. 3, 2, 1, teď. Teď. Co na Anču? Andulo, ona mě přiží. Jdeš strašně rychle!